napsáno certifikát pro Jakuba Hübnera, dnešního dne, jste se úředně stal českým spisovatelem. Krásno. Každý příběh si zaslouží hudbu. To je hrozně hezká věta. A proto i dneska jsme si pro vás připravili takový malý, úplně miniaturní hudební koncertíček, takovou malou hudební perličku. Se ptát, kde mají říš, doletí až ke hvězdám, než se probudíš. Svět z výšky hvězd má jinou.